Znamená tencing už po dobu 8 let, je to něco bla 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 bla. Tak ještě jednou. Styl života, kdy každý rok, ne to bylo promiň. To bylo dlouho. Jo, Ještě dobře. máme 44 minut. Tak, to je dobrý. Do tencingu chodím už 8 let a znamená to něco pro mě něco. Takže zkusíme být právníkem. Kabel otázka, co pro mě znamená tencing v osobním životě? Kde nedokážu si představit jiné místo než tencing, než kdy... co jsem to říkal? A není... Ne. A... Co bych řekl? Je to určitě... Prosím tě, celou větu, jo? Jo. Československý Československý tencingový tencingový fest. festival. Jo. Představují sami sobě si. Festival má význam pro tencingové skupiny takový vidět ostatní tencingové skupiny. To dává smysl. Ale co bych vypíchl? Teď se střihne a teďka já si něco vymyslím. Dostal jsem masáž. Byl jsem rád, že jsem viděl na tencingářích, že si tento festival opravdu užívají a že to pro ně bylo krátké a na konci festivalu opravdu nechtěli odjet a měli hysterické záchvaty slz. Na tencingovém festivalu se mi líbilo, že opravdu tencinkáři se jich to užívali. Já to neměl schválně. Na tencingovém festivalu se mi líbilo, že jsem opravdu viděl na tencinkářích, jak si užívali festival a na konci festivalu nechtěli odjet. Josefko.